Dnes je od 2 druhý tón. Druhý tón znamená rovnováhu, vyvážení, yin yang, světlo a stín. Myslete na to, že když vidíte minci, každý člověk, nekonečně mnoho lidí, vidí tu minci z jiného úhlu. Není možné, aby dva lidi, ať je postavíte kamkoliv, viděli totéž, co vy. Proto, když se s někým dohadujete, soudíte ho nebo odsuzujete, myslete na to, že on to vidí a cítí jinak. Mince vám přichází do ruky každý den a proto si můžete každý den připomenout, že on to vidí a cítí jinak. Možná má svoji pravdu a je o ní naprosto přesvědčený, protože se dívá z druhé strany. Když si vezmete jinou minci, díváte se na svoji situaci a něco vidíte, ani netušíte, co může být na druhé straně. Nemůžete tušit, co se stane, nebo jak to vidí ten druhý. Pokud máte situace přiměřeně známé, tak očekáváte, že ten druhý může vidět něco, co vy znáte, a je to pro vás pochopitelnější. Pokud ale máte neznámou minci, naprosto netušíte, jaká je druhá stránka. Podle zákona duality, pokud existuje světlo nebo stín, existuje zákonitě i druhá strana. Takže v dnešní situaci, která se může zdát velmi omezující a nepříjemná, zákonitě existuje její druhá strana, o které vy vůbec nic nevíte. A zrovna tady, na této straně, je draka Fénix, vrcholná znamení čínského zvěrokruhu pro úspěch. Tak ať máme úspěch i v dualitě dnešního dne.